Možností je celá řada. Všechny české prezidentské novoroční projevy ale mají jednoho jediného předka. Tohle je první záznam tehdy ještě vánočního projevu prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka pro kameru. Psal se rok 34 a druhá světová válka už klepala na dveře. Prezident osvoboditel tehdy možná ještě doufal, že ji někdo dokáže zabránit. Nerozčilujme se otázkami hospodářskými a politickými. Problém dneška není jen hospodářský a politický, nýbrž především mravní. V celém veřejném životě, v hospodářském i politickém, musíme se vzdát vší násilnosti. Nevidím v dnešní době žádného politického problému, který by státníci čestní a rozumní nemohli společným úsilím rozřešit mírně.